Tak vítáme vás u druhé fotbalové challenge. Tentokrát se nacházíme v Benešově a máme tady Davida Vitázka, kterého určitě spousta z vás pozná. Potom experta, trenéra, bývalého profesionálního fotbalistu, bývalého agenta Petra Mikolandu. Ahoj. A musíme připomenout, že současného trenéra FK Benešov. FK Benešov. Je to tak. To znamená i Davida Vitázka. Pojďme si je proklepnout, vidíme, jak se s challengemi poperou. A to všechno tady v Benešově. Takže máme nachystaný pro kluky tři zajímavé soutěže a jdeme rovnou na to. Takže první challenge, chlapáci, naše oblíbené trefování rohů. A pojedeme to prostě dvojice, to znamená my za foul, vy za Benešov. A máme pět kopů každý. Takže 10 za tu dvojici. Berme horní a spodní rohy jinak za bod? Já jenom doplním, horní za 300, spodní za 150. Budeme takhle počítat na body, potom uvidíme, kdo vyhrál. Tak dobře, tak pojď na to. Tak kdo začne? Začínáte vy, kluci. Jste tady hosté, začínáte. Dobrý. Tak pojď. Jdeme na to. Já se potřebuji ještě. Tak nám teda. Takže jenom zmíním, že prostě máme hodinu a půl v autě, ale jdem na to. To a to je jiná síť, ne? Ale to je jiná síť, ne, to je. Pozor, ono to vypadalo, to ale... Teď to níž. Jo, tady to hrajeme po zemi už. Počkej, jak to vystřel normálně, ne? Ale není ani zatím je to nula, jo? Zatím je to nula. Výborný. To je spodní, 300. Stopa, ne? Takže 300, jo? To je špatný. 3 kilečka, asi spoluhráč by ti tam měl doběhnout, ne? To mě budeme hrát na jistotu? Jo, nehraju na jistotu se nehraje, tyva. Porci, já bych chtěl říct, že hodinu a půl vy jste byli v autě. Já jsem byl hodinu a půl už v téhle zimě. Tak to je dobrý, takže máme jíka srovnáno. Tady a pojď na to. Jediný rozkopaný bude vítat. To bude netrčeně jenom. Břevno nehraje na břevínka. Ale dobrý. Břevno nehraje. Ne? Dneska bez břevínka. To je na čokoládě. Tak to bylo hodně vlastně. Ne. Druhý? Ty brďo. Počítáme? Takhle, pozor, možná přidáme ještě další challenge a to by mohli být břevínka. To by mohlo být pro tebe. Ne. A je to i taková technika kopu na břevínka, ne? Teď já jich chci? Tři. Ty brďo. Počí mi hrajeme jinou challenge. Je to tak. Tady se děláme za nula. Dej si to za tu lajnu. Dobře. Ano, trenér. Jenom nám řekni, Petio, jaký jsi trenér? Jsi trenér, který je spíš jako přátelský, nebo jsi takovej spíš pořádnej? To se zeptej hráčů radši. To mám říct já, ne? Jak jsi jako vyhodnotil ty? Jako, jaký máš za sebe pocit? Jako, jsi spíš takovej fakt jako, že chceš mít fakt jako všechno, aby to bylo tak, jak má být podle tebe? Nebo klukům dáváš trochu volno? Hele, jsou jak v čem, protože třeba v ofenzivě nechám hodně volnosti, ale defenzivní a taktický věci vůbec. Na tam volnost není. Co? Na golmaníra. Já jsem na všechny rád. Jsou věci, které jako, jo, máš hranice, ale jako se na musí být, ale pak jsou věci, které jako fakt musí být natvrdo, protože i na úrovni profesionální, i třeba na divizi, tak prostě musíš jednoznačně jako vědět, co chceš dělat a na co se musíš soustředit. Pak jsou věci typu bagáž, že to necháš, ale teď jsem na té zvědavé já, no, neskoušej to protahovat trošičku. Ještě to bylo zatím největší homerun. Já bych ti chtěl říct, že jako... rozkopávám. No, ale já to chápu. Počkej, tohle bych chytil i Vitas. Jo? A jo, kdyby byla popelnice, jak to máme. Ty vole, kámo! Počkej, ale počkej, ty to počkej. Kopeš po zemi? Tak ty seš jedinej, kdo to kope po zemi, ale... Ty vole. Počkej, a víš, že to černý nemáš trefovat? Duši, tak to je katastrofa. Tohle natočil, že ani jedno. A trefil čtyřikrát síť prostřed, ty. Duši, a on to není prdel. Cože? Není to prčel, bo. Není to prča? Já bych řekl, že já tři břev na zpěti a jsem vyhrál. Jako, zatím takový seš lehkej vítěz, tady něčeho. Ale ještě nejmeče... To nejmladšího koně v dnešní challenge. Já budu po zemi asi už. No takhle, ale nejmladší kůň s největšíma nohama. Za prvé, jenom bych chtěl říct, že tyhle Vitasovy boty, které nosí, jsou velikost 59. On si je vystýlá novinama, aby to vypadalo, že je velký. Se měli trošku rozkopat. Jo. Asi jo. Tak pojď Vitas, pojď, ukaž Benešov tady. Ty vole. Pozor. Tak běžte domů. My jsme domluveni a my jsme nechali vyniknout. Tak pojď, to bylo dobrý Vitas, ještě dvě takhle, jo. Na břevna taky dobrý.
Čočo, docela i dobrá razance. No, po zemi, ale by si měl trefit aspoň, jo? To jsme ho přechválili. Nic! Remíza. Remíza. Tak uvidíme, jak s tím naložíme. Počkej, ale to se musí rozhodnout, ne? Trošku se stydím teda. Ale... Co? No mělo by se. Máme 6 balonů, tak vy 3 a my 3. Hned v jedné sérii. Tohle musíme rozhodnout. Můžu si spravit reputaci trochu. Hele, tak běž dál, běž na půlku s tím balonem. Takže mají 6, jo? 3 a 3, vytáz dobrých 300. A na Břevna vedeme 4-0, jo? Bych chtěl říct. Ne, balon je měkký, velká zima. A ty střílíš po zemi, víc, říkal. Ne, katastrofa. Po zemi, jo? Jdeš po zemi na to? Jo, tak jako na rozkopání to není špatný, ale už jako to je lepší. Ale jako trenér bych ti řekl, nevadí, pojďme dál. Pojď, to trefíš příště. Nádherný. Nic, nula. Ale nevadí, pojď, nejsi špatný, ale nedal bych tě do základu. Na kraji to stačí. Nedal bych tě do základu. To bylo hezký, jo. To bylo ještě hezčí. No. 300? Dám. Yes! 400 pade. Tak pojď. Oni, jak je fakt zima je, a je mě, jsou měkký ty balony, tak to není úplně jednoduchý. Pozor! Cítím trochu alergii. Cítil jsem hovno. Alibi nejsou, hoši. Cítil jsem hovno. Ale alibi nejsou. Tak začni, vytaz. Já jsem lepší pod tlakem. Jo? Jo, jo. Fakt? Jo. Těsnota. A když se odrazí, můžeme to dorazit? Ale nebudeme tady dávat nový pravidla, nebudeme. Ne? Pičo. Bylo od sláku, dal jsme to jednoduchý. Škoda. Pro nás dobře. To je lišák. Já jsem překvapil. Dobře, ale pozor, musíš jít do mínu. Teď už jo. Pojďte. Šla tam. 1-0, pojďme. Dobře, máme, no. Tak, jdeme na druhou challenge, tentokrát trošku golmanská, když tady máme výtase. Z ruky, volej, halvolej, trefujeme mezi tyčku velký brány, tyčku malý brány. Jdeme na to. No teď už to bude lepší pro nás. Vidíme. Tak máte v týmu golmana, takže mělo být. A začínáte. A pět, jo, zase. Začíná, začíná výtaz. A zase pět, začíná výtaz, přesně. Začíná nyní hráč s největším egem v České republice. Tak a možná je potřeba říct, zeptat se, ale nepotřebuješ tam, aby jsme šli nahoru vole chytat ty míče? Ne. Počkej, já víš, že to máš, vole. Teď čekám, hrozně, vole. Tak tohle chce potlesk, dámy a pánové. Dobrý. To je dobře. Dobře. Teď už dobře. Já jsem tě hrozně chtěl kámo soustředit, ale hrozně. Dobře. No, dva, to je dobrý. Máš to tam, dobrý. To je dobrý. Tady nás uděláte si myslím na první dobrou. Nenech se rozhodit těhle keců, jo. Dobrý, pořádky. Hodej tam 4 z 5 a je to. Tady jde vidět, že pod tlakem umíš. Ne, tak 3. Ale dobrý. Pozor, to je jako dobrý. Tři je vynikající. Tři z pěti je dobrý. Ale tam první mrzí, kámo, tam mě mrzí. Ne, tam si seštelovával trošku nohy. Takhle. Počkej, to nebereme, ne, tohle. Stop, to nebereme, tohle. To bylo možná ještě hoši, než ten vítěz u prvního. Ale to bylo. Hoši, tohle. Klasko je alvolej, jo. Hoši, dobře, dva. Ale jako hrozný ten první, já bych ho nebral normálně. To bylo neuvěřitelné. To se bere? Jo, tři. Dobře. Domalý taky poda. Taky se počítá domalý. Ale tři je dobrý. Pod tlakem? Tři je dobrý. Pod tlakem, trochu. Autor! Ale já, ne, trňo, já ne nejdu vážal, vole. Trňo, ne bokem, normálně. Co? Pozor. Hoši? Pozor, vole. Co? Ty krávo! Hoši anglické, jo? Tam je ta Anglie v gene. Ah, málo. To bylo ale dobře. Jo. Jo, dobrý, ale... Potřebujem body. Tři! Pojďme čtyřka z pěti. Teď.
4, hoši, děkuju. Tak ty, to je nádhera, vole. Ty a pojď, ale tyhle, ty jsi teda... Teď se hoši, pohledajme se naše PM, vole. A myslím si, že nebudeme kontrolovat ani tu čáru, ne? Je, čáru stejně kontroluju furt. Dobře. Dobře. To je dobře. Pak nám přešla puš. Ale to ale břevno hrajem někde jinde, vole, zase. Ten přešlap, ten je tam. Hezký bingo. Tak, hezký, hezký. Ale to znamená, že už jsme vyhráli. Jo? Jo, pojď. Tady máme vítěze teďko už. Hele, gól je hezký, ale gól je hezký. Sice je to na mini branku, ale gól je hezký. Ne, ale jsi taky dobrý. Jsi ještě pro dobrý pocit. Ne, smůla. Dobrý pocit, pojď. To je, to je, to je, to je. Takže tady budíček, hoši. Jedna jedna, pojď vytáz, dobře mi. Tak máme tady třetí challenge, která dneska rozhodne o vítězství. A je to nová challenge, takže jenom rychle představíme. Bude to vlastně jakoby záviset trošičku na spolupráci té dvojice. To znamená, bude tady zase pět míčů, dlouhý balón přes bránu a ten druhý, co tam bude stát, tak bude zakončovat z jedničky. Může spadnout ten balón od toho hráče do té branky nebo vzduchem? Dáme extra, když by se nedotkl vůbec země za double, za dva? Věříte si? Pojďme do toho. Každopádně jenom upozorňuji se, když se ptáš na ten dopad. Dopad určitě nesmí být po tom, co si ten balon... To je jednoznačný, to je jednoznačný. Já směrem do té branky, víš? Ale jo, to se mi líbí. Dáme to těší. Začínáte, kluci. Mě bych dál. To si, dobrý, dobrý. Ne, já. pojď blíž, neboj se toho. To si právě dojdeš, si myslím. Takže já mám dneska takovou smůlu. To byla tyčka, ne? To byla tyčka. Jo, to byla tyčka, já jsem si to myslel. To je těžký. Aj! Zatím dva dobrý, ale. Dva dobrý pro nás. Jo. To už je gól. To už jsem viděl. Takže zajde. Jeden bod. Promiň levou. Hou! To je žrtka. Promiň. Stále jeden bod. Poslední balo. Ty vole, co já jsem se divil, že si šel ten první balo hlavou. Že to nevypadalo úplně, že by to bylo jako nějak extra vysokový. Tak ono hlavno. Chceš ready vytat? Pojď mi na ty špičky, pojď mi na ty špičičky, jo? Tady. Trošičku jsem viděl, chce se mi říct jako vozdí, ale... Krámo, jebe ti. Tak takhle. Hmm? Počkej, trefil ten balon? Nepích si ten balon teďkon? Pojď, nepích ho, jo? Pojď. To je on. To byl dobrý. Hoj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 
metrů a oni to neumí. Tak pojď, vole. Ale mě tam zotrénil sem. To podařilo. A víš, že to není o mě. Tady to beru. To není o mě a víš, že můžeš třeba krok dozadu, dva dopředu. Pojďte, dám gola z jednoho. Jo, víš to, jo. A to nebudu, dobrý. Já to nebudu komentovat toto. Ty vole. Nemyslel jsem si, že po mým jednom gólíku povedem. Ty vole. Máme i VO natočený? Je, my to máme na kameře vlastně, v pořádku. Já, že to, když tak prosím tě mi to pošli, já si to sestříhám na Vánoce a pošlu mu to na Silvestra. Ale to je jenom tvůj parťák, jo? Ne, by to je v pořádku, ale já ho musím dostat potlak. To bude jako motivaci, pohodě. Já ho musím dostat potlak. To je těžké. To už je 20. Bylo. Ten moc říká. Ano. Počkej, dej si to za ten kužel, prosím. V pořádku. Tak, děkuji. No, to je pes, no. Že? Tohle je krásný. A žrčka! Žrčka. Třetí. No, ale musím říct, že ale ono to je jednoduchý, vej. Víš, počkej. To je vol. Říkám, že to je jednoduchý. Dva, hezky. Tohle si udělal hezky. Ještě máte dva balony, dej si ho pryč. Možná je to fakt jako víc o tom balonu, než pak tady, no. Ono, no, tady to taky není jen tak. To dobře. No, dívej. A dobrá levá. Jo, mám. Dobře, dík. Poslední balonek.
Je, promiň. Teď jsem rozhozený, ale... Promiň, omlouvám se. To bylo hustota, ale. Já se omlouvám, to jsem nechtěl. To je on, krásný. Jo! Hele, jeden dobrý. Nezapomeň vytáct, že jsem levonohy, jo? Já si myslím, že obě jsou levy. Tak pojď. Hele, já půjdu sem, počkej, já půjdu sem. Já jsem pod tlakem. Teď buď v klidu. Já v kariéru. Počkej, teď jsi pod tlakem. Teď je pod tlakem trénia. Teď je pod tlakem trénia, kámo. Tak pojď. Hele, ale nedáváš mu to vůbec jednoduchý zatím. Musím říct, že dobrý, ale já zůstanu takhle daleko, co ty na to? Já jsem nešel radši blíž. Trenia, sorry, víte, že mi nohama. Ale tohle? To by to jde na 50 metrů. Nevol. Ne, teď jsem nečekal zase, že to dáš tak hezky. Já si jdu blíž. Poslední dva? Mně to stačí dát sem jenom. Ty vole, dobře. Tak pozor! Teď jde o všechno. Tak jak jste na tom s Benešově, jo? Kluci, jak jste na tom s psychickou odolností tady v Benešově? Těžký, vole, těžký! Co? Jako dáváš mi to výborně, vole. Sorry! Hoši, ale pozor, jestli chcete, tak pojďme ještě každý tři. Jo, dáme. Ale směr dobrý. Já ti to dávám schválně blízko, víš? No. Ty vole, za dva, no. To je tři dva už vedem teda. Co musím soustředit vždycky, vole. To jsi nedělal doteď? No, moc ne. Ty pracuješ s Bernardem, vole, mentální kouč. A nesoustředí se. To je vzkaz pro Bernieho. No, čtyři dva, to je dobrý. Tak pojďte vy. Vytáz, teď to nebylo špatný. Tři body si udělal, mám radost, jako. Tohle bylo dobře. Hezký hlavou, promiň a super, promiň a výborně, jo? 4-3 nádhera. Moc hezky jsi to trefil. Chtěl říct, že hlavou se nepočítá. Ty vole, zkuze, ale dobře. Dobře, furt 4-3? Dobře, ale zůstáváš tam ještě? Ještě. Ještě jeden. Nebo už chceš končit? Je ten rozhodující, tak pojď. Oh! To je 5-3. 5-3 kucí. Počkej, až dojede ten balón v klidu. Můžem. Chtěl jsem za dva. Tak 6-3. Ty vole, těžký hoši. Tak to musíte je... dát. Takže počkej, musíme dát 3 na remízu. Tak to je špatný. Já se vždycky musím držet hubu a opět se soustředit. No, dobře, tělo, tak to dělej furt, vole, dobře. Tak pojď. Ty vole. Pájo, co je dneska, pojď. Je zmrzlej. Ty vole, dám to, počkej, ale bojoval jsi. Ale já jsem nevěděl, bojoval. Jak. Jsem bojoval jsi dobře. Nohou, vole. Ne, bojoval jsi dobře, ale. Bejk, radši. Jo, to nemáš, počkej, tohle spadlo, ne, to spadlo na zem. Hoši. OK. Jste hráči, protože máme tady poslední balón a já ho musím trefit s duchem aspoň na remízu. Počkej, jsme hráči, jenom uznáme, že bylo bozem, ale halvolej dobrý. 6-4, jo? Dáváme ten bod 6-4. Tak za dva. Ty vole, to je tlak. To je volný, pojď. Jej! Ty vole, ale viděl jsem, že jsi to tam chtěl hrát. Počkej, já ti dám ještě jeden ten balón. Tak po dramatické bitvě nakonec vyhrávají kluci Benešova. Děkujeme. Musím se přiznat, že dneska díky mě hodně teda. Dneska jsem full team moc nepodržel. Já si myslím, že jsme vyhráli jenom díky tomu, že jste nám dali šanci. Dobře vy. Ne, hoši, super. Musíme uznat, že po hodině a půl cestování, nevím teda, odkud jste jeli. Jestli jste jeli z Brna, tak to chápu. Jestli jste jeli z Prahy, tak je to 30 minut většinou. Jo? Ale i tak chápeme, v téhle zimě jste na našem hřišti. My jsme vás rádi tady viděli. Nicméně za mě super, děkujeme moc, že jste nás tady pozvali na vaše krásné hřiště na Umělku, máte to tady hezky. My vám samozřejmě za nás přejeme
jak osobních, tak samozřejmě tady klubových úspěchů. Věříme, že se vám bude dařit. A tady samozřejmě od nás máte jako vítězové nějaký balíčky. Děkujeme ti. Když to budete nosit, budeme rádi. Děkujem. Děkujeme. Takhle a takhle. Děkujem. Děkujeme. A my zase, abyste věděli, vy jste tady stále, stále zvaný. U každý. A když zavoláte dopředu, tak vám tady necháme i VIP lístky, jo? A to vynikající. Bude nějaký VIP boxík aspoň. Samozřejmě, z KFC ti vezmu. Počkej, že ani klobáska jako. Ne, máme výborný klobásky. Ale nedaleko máme KFC, takže když tak vám vezmu nějaký ten box z KFC. A když tak klobása tady fantastická a hlavně fotbal je tady skvělý. Peťo, jedeme na to VIPčko. Jo, stavte se tam určitě na tom KFCčku. Vezmi si sebou něco, vole. Na driveu si vem, co chceš, ale. Jo? Dobrý. My děkujeme. My děkujeme taky. Při dalším challenge. Čau.